půvab besky, které se měkce vkreslují svou zamlženou konturou do moravského nebe, objevili lidé z měst teprve v posledních létech. Malý z Podešva zná Beskydy už dávno, neboť se tu narodil, objevuje je však stále. Kolik krásných typů látá zde ruku kreslíře. Pohleďte jen na hlavu gazdy Vašuta. František Podešva bydlí v chalupě na Soláni. Pozorným pohledem výtvarníka sleduje svůj kraj, lidi kolem sebe, kreslí je a maluje a vytváří tak dílo k jejich oslavě, k oslavě svého rodného kraje.